Rada hlavního města schválila záměr výstavby nové lávky, která bude spojovat nábřeží Pražské tržnice s Karlínem. Tato komunikace usnadní cestu pěším a cyklistům, kteří v současné době využívají přívoz Holka. Přívoz se stal velmi rychle druhým nejvyužívanějším pražským přívozem, takže naopak potvrdil, že ta lávka je tam velmi potřeba a vlastně rozběhl právě ten proces, který teďka jde do další fáze. Pražský magistrát zadal zpracování projekčních prací, na základě kterých tak mohou začít další kroky. Dnes jsme zadali zpracování projekčních prací, zase územní rozhodnutí, stavební povolení, dokumentace pro výběr zhotovitele a autorský dozor během výstavby architektonické kanceláře, která zvítězila v té architektonické soutěži. Vedení pražského magistrátu očekává, že bude most hodně využívaný a proto budou změněny parametry lávky oproti původnímu projektu. Dojde k rozšíření mostu a zároveň ke zvýšení jeho nosnosti. Vítězný projekt byl v šíři 3,5 metru, následně bylo rozhodnuto o tom, že se má rozšířit minimálně na 4 metry a také bylo rozhodnuto o tom, že tam dojde k jiným podmínkám zatížení té konstrukce. Předpokládáme, že ta lávka bude velice exponovaná, je tam výhled i vlastně na Pražský hrad, takže si myslíme, že se tam třeba o Silvestru budou shrocovat občané. Odhadovaná cena celé stavby se pohybuje kolem 200 milionů korun. Práce by měly začít nejpozději v roce 2022. David Vilček, Televize Praha.